Thank you.
dlouho. Ruka. Zraníme, kluci! Tak ale tak čeká. Tak jak dlouho čeká. To bylo to hrozně zkušky. Zase kotník. A byl to gól? To byl gól. No. Ale kurňa, to se nemůže přistávat potom, to to je. On se mu tam do toho lehl, no. To mu pomohl. Vracej, vracej, vracej!
Thank you.
teda Krištof dneska válí. Krištof dneska válí. Pozdě píská, ne? Už je dávno. Thank you.
Jako. Jo, prdele. Jako. To bylo za co? Dostal zemičku. Vrať se! Nebyl z boku, byl zepředu. To máme nafilmovaný. Ale on si tam lehá, vyloženě. Pod krk, aby měl tu ruku pod krk. Pořád to dělá, to stejný. Slyši dřív. Furt to stejný. Yeah.
Skore! Skore není! Skore není! Skore! Skore! Dobrý, už je to dobrý. Oni nestíhají u toho stolku. Bojujem! Oče, Demi!
Let's go!